děkuji a nyní bych požádala o vystoupení paní Lucie Haškovou. Která pohovoří za spolek, za naši kulturu a bezpečnou zem. Prosím. Dobrý den, přátelé. Ahoj. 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 Zdravím také český minaret na Kavčích horách. Ahoj. Pro ty z vás, kteří mě možná neznáte, jmenuji se Lucie Hašková a vystupuji zde jako předsedkyně spolku za naši kulturu a bezpečnou zem. Chtěla bych rovněž poděkovat za pozvání pořadatelům této akce a ráda bych tu řekla několik vět o České televizi. Vidíme to na obrazovkách skoro každý den. Prorežimní svazácké agitky o multikulty, kdy se v redakci podávají dveře stále titěž politologové a pseudointelektuálové. V politických pořadech se střídají ti samí vlastizrádní politici. Bývalý bratr a současný alkoholik Kalousek, spací petel a ministr veřejného chrápání. Vítěz v církevní restitucí Bělobrádek, školený po volbách v USA a také komický autista Sobotka, řečení též psídečka. To všechno díky radě složené z koní koaličních partají, proto nás denně otravují tyto alkoholici, bezpáteřní gumoví panáci a psídečky. V rámci bezprecedentního lhaní se Česká televize dopouští překreslování historie. 18. září 2015 v ranním studiu 6 reportérka Jana Peroutková uvedla začátek druhé světové války 17. září 1939. A dokonce tehdejší Sovětský svaz označila za agresora namísto Hitlerovy německé třetí říše. Nyní jsme svědky daleko tvrdší propagandy a probruselské lobby objevování islámu. Chceme snad, aby reportérky České televize ve zprávě začaly nosit hijab nebo burku? Budou nás z minaretu České televize vyzývat k modlení k Aláhovi pětkrát denně na místo zpráv? Máme tu opět socialistickou propagandu ve stylu Studio Vlaštovka. Politruci a agitátoři z České televize akorát přelakovali rudou barvu. Tvrdí, že chtějí být vyvážení, nestraní, nezávislí a objektivní. Vy jim to snad věříte? Ne. Česká televize dokonce začala cenzurovat sama sebe. Mám na mysli pořád Cestománie, kde smazali díl o Sýrii, natočený v roce 2000, který popisoval vyspělost Asádova režimu. Ano, ano, to jsem viděla. Tento popis je dnes ideologicky závadný, protože tento díl nemůžeme přehrát. Dál smazali i další díl o Jemenu, Turecku nebo Izraeli. Také smazali jiný cyklus o tehdy vyspělé Libii, Kadáfího režimu natočený v roce 2009. Ti šmejdi cenzurují sami sebe. Takhle stupidní nebyli snad ani všichni bolševici dohromady. Ovšem dnešním zadavatelem diktatury není Sovětský svaz, ale Evropská unie. Vždyť pražský radní Michal Jankovec to 4. února 2015 řekl na plná ústa. ČT má skutečně určený pohledu. Na základě doporučení Evropské komise. Necháme se vyplachovat mozky sociálními inženýry pro bruselského politbera? Ne! Za tyhle blafy máme platit výpalné 135 korun měsíčně? Ne! Oni opravdu věří, že jsme tak tupí, že jim budeme paštit jejich nenávistnou kampaň proti našemu prezidentovi? Ne! Ne!
snaží nálepkovat jako nesnášenlivé a sami se odkopávají dnes a denně. Sami se usvědčují, že lžou den co den. Oni sami jsou nesnášenliví k 80% české populace. Okázale opovrhují národem, když má opačný názor než oni. Oni jsou přeci ten výkvět elity a kavárenské inteligence. Byli zvyklí na to, že lidem podprahově určovali, co si mají myslet. To si přece nenecháme líbit. Pojďme říct celé české televizi, aby nám konečně přestala lhát. Chceme svobodné zpravodajství, kde každý dostane prostor, pokud je způsobilý hovořit před kamerami. Chceme vyváženost, chceme objektivitu z obou stran. My jsme ti, co vás platí, my jsme ti, co si vybírají. Děkuji a vlastně zdar. Jestli bychom nemohli dát nějakou novou informaci, že tohle oni vědí. Takže, ale teď už jenom jednou, aby jsme se neunavili. Ne Kalouskům v televizi, chceme pravdu, mír a vizi. Pozor, ne Kalouskům v televizi, chceme pravdu, mír a vizi. Děkuji.